Zdravím vás všichni, doufám, že mě slyšíte, protože je tady strašný hluk, ale jak můžete vidět, jsme právě na YouTube ringu, tamhle můžete vidět na té stage, že tam jsme. A má to mě, takže se nemusí obávat ničeho, nemusí se obávat žádného trapasu. Aha. Já potřebuju ty kočičí uši. Na tom všichni! Milí čtenáři, Klárka teďka udělá něco hodně šíleného. Jste tam starý někoho z těchto lidí. Já natáčím tady video, tak jsem se vás chtěla jenom zeptat. Nejdřív jestli vám nebude vadit, kdybyste náhodou byli v mém videu. Ne? A chtěla jsem se vás jenom zeptat, jestli rádi čtete. No, docela. Jo? A co je vaše nejoblíbenější knížka asi? Tak mi se líbila John Green, Papírová město. A tobě? Jo, tak to je super. Jasně. Tak jo, tak děkuju moc a když tady se podívejte pak na můj vlog. Nebo takhle na Klářiny tady. Tady se podívejte. Jo, tak děkuju, ahoj. Počkej. Jo, tak jo. Tak jo, tak. Co je asi něco pochopíme. Hej! Má bandu! Takže jsem teda, takže mě znáš, ty to všechno jsem ráda. Tak jsem se jenom chtěla zeptat, ty jsi teda ráda čteš. A jaká je tvoje nejoblíbenější knížka? Knihy a natáčím tady video. Tak jenom jsem se vás chtěla nejdřív zeptat, jestli vám nebude vadit, kdybyste náhodou byli ve videu. Mně nie. Ne? Ne, taky ne. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli rádi čtete. Já no. Jo? A jaké jsou vaše nejoblíbenější knížky? Mě detektivky, alebo aj také od Johna Greena. Ale je to postapokalyptický. Jo, tak to je super. Tak děkuju moc a když tak se koukněte na můj blog, tam bude. Tak jo, děkuju. Čím tady video, tak jsem se jenom chtěla zeptat, jestli vám nebude vadit, jestli byste náhodou byli ve videu. Jo, nevadí. Tak jsem se vás jenom chtěla zeptat, jestli rádi čtete. Máte rádi? Jo, celkem jo. A jaký jsou vaše nejoblíbenější knížky? Hunger Games. O, ty mám taky ráda. A tvoje? Tak já mám nejradši asi od Davida Williamse. Aha. Ty knížky. Tak to je super. Tak jo. Tak děkuju vám moc a takže se podívejte na můj YouTube kanál. Tak jo, děkujeme. Já jsem na rozbohu Klářiny knihy a natáčím tady video. Tak jenom nebude vám vadit, kdybyste byli ve videu. Ne. Ne? Tak jenom jsem se vám chtěla zeptat, jestli rádi čtete, máte rádi knížky? Jo. A jaký máte nejoblíbenější knížky? Já asi fantazie. Fantazie a jaký třeba? Jsi můj člověk. Jako přímo ty vím. No, přímo. No, tak mě se třeba hodně líbil Pán prstenů. A nebo... Hodně se mi to asi úplně není fantazie, ale Zlodějka knih, to byla asi nejhezčí knížka, kterou jsem četla. Tak to je super. Zlodějka knih. A vám? Mně se hodně líbí knihy od Johna Greena a asi nejlepší je Sněží. Jo. Je taky John Green a Hvězdy nám nepřály. Jak jinak. Tak jo, tak děkuju vám moc a když se podívejte na můj kanál Klářiny knihy. Tak jo, děkuju. Tak já jsem Klára z blogu Klářiny knihy a chtěla jsem se jenom zeptat, nejdřív nevadilo by ti, kdyby jsi byla náhodou ve videu? Tak jsem se jenom chtěla zeptat, jestli máš ráda čtení. A jaká je tvoje nejoblíbenější knížka? Vampírská akademie. A, tak to je super. A ještě nějaký máš třeba? Pokrevní pouta, což je vlastně Sadat se na to navazuje. Tak to je super, tak jo, tak děkuju moc a když se uvidí na můj YouTubeový kanál Klářiny knihy, kam když tak budeš. Tak jo, děkuju. Ahoj, já jsem Klára z blogu Klářiny knihy a natáčím tady video, tak nebude vám vadit, kdybyste náhodou byli ve videu. Ne, a chtěla jsem se vás jenom zeptat, jestli máte rádi knihy čtení. Čtete? Jo, jo, to ráda čtu taky. A jaký jsou vaše nejoblíbenější knížky? Manga a někdy Kouži dobrodružný a tak. Yeah! A jaký je manga, protože jaký tady Adě je fanoušek manga velký. Belach třeba. Prosím? Belach. To neznám. O čem Bleach. To je? Bleach. Bleach! Promiň. Pohodě. Jo, Bleach jsem akorát začala. Já jsem to poprvé špatně řekla. A to je v pohodě. Bleach. Takže já bych to zkusila. Ještě se Naruto. A Naruto chci někdy se začít, ale nevím, je to tak tolik, že... A tvoje? Já jsem teďka neslyšela, co jste teďka říkal, ale...
ptali jsme se, jaká je tvoje nejoblíbenější knížka. Jo, taky ráda čtu Minecraft, někdy i časopisy. Jo. A to je asi tak všechno. Tak to je dobrý. Tak jo, tak děkuji. No, budeme hezký kostým. Rozkošný. Tak jo. Tak jo, tak děkujeme. Ahoj. Znovu vás vítám z YouTuberingu. Je tady vážně stále hodně lidí. Můžeš otočit kameru, Áďo, aby se lidi podívali. Ano, a je to tady hodně hlasitý, ale už jsem se zeptala pár z vás, takže moc děkuji. Takže Áďo, nejdřív vyspovídám tebe. Takže, povídej, jak jsi přišla vlastně k YouTubeu? Já? K YouTubeu? Já, no, začala jsem se koukat na takovýho, myslím, že to je Havajčan, já nevím. A ten se mi celkem líbil, protože kecal kraviny prostě o každodenním životě. A pak mi moje kamarádka, Majda Hemerková, řekla, o můj bože, koukni se na tohohle týpka, jmenuje se Gogo. Pak mi ještě řekla o PewDiePieovi, což je jakože nejvíc subscribovaný YouTuber na světě. Tak a od té doby jsem začala sledovat YouTube a v podstatě díky YouTubeu jsem přišla na hraní her, na videoher a dokonce i manga. Jo, a anime. Nebýt nich, tak... Nevím, kde jsem někde v díře, ležím, jsem smutná, brečím. Tak Lána z Bohu vážený knihy a chtěla jsem se tě jenom zeptat, jestli máš ráda čtení knížky. Mám. A jaká je tvoje nejoblíbenější knížka? Asi díly Harry Potterové. A tak to je ty super. Ty jsi můj člověk. Jo, jo. To a děži pár. Která je tvoje nejoblíbenější? Asi Relikvie smrti. A. Finále je perfektní. To je. Tak jo, tak děkujeme moc a když tak se koukni teda na můj blog, na YouTubeový kanál Klážiny knihy, tak tam budeš ve videu. Tak jo, tak ahoj. Tak jo, takže máme tady postavu a já jsem teda Klára z blogu Klážiny knihy a chtěla jsem se tě zeptat, jestli máš rád knihy? Mám rád knihy, jo. Super. Jo. A jaká je tvoje nejoblíbenější? Nejoblíbenější asi Hledání Aliašky, jestli to znáte. Ahoj. Jo, to je dobrý. A máš ještě nějakou oblíbenou? Jo, já jich mám hodně, třeba Hraničářův učeň, jestli to znáte. Jsem jaký líbí ty série celý, no. Tak jo, tak super, tak děkujeme za rozhovor. Tak jo, ahoj. Takže já jsem se teda spíš oblohu Klářiny knihy a chtěla bych se ti zeptat, jestli máš rád čtení. Tak jako docela jo. Jo, a jaká je tvoje nejoblíbenější knížka? Teďka asi Doctor Who, počkej, jak se to jmenuje. Whovian! Jo. Taky? Jo. Tak to je super, ale souděje podle tvého oblečení máš asi spíš rád hry. Jo, to jo. Jo. Můj člověk. Tak máš to fakt super, máš to úžasný kostým, vážně, závist. Tak jo, tak to taky jsme udělali asi 3 měsíce. ale je to fakt vidět, ta práce, ano, je to fakt super. Jsme to udělali včera. Tenhle vršek? Jo. Pro boha. To je kůže. Aha. To je kůže pravá? Jo. Pro... wow. Tak to je fakt skvělý. Na tím je červený plátno a zase kůže. To je šílený. Vymakaný ho máš, úžasný. Tak jo, tak moc děkujeme. Moc děkujeme. Takže právě teď se nacházíme u knižního koutku, podívejte se. Mají tady Alianci s filmovou obálkou. Pak tady mají Lásku mezi písmenky, což jsem si chtěla dlouho přečíst. To je od Jody Picoultové, která právě napsala Vypravičku, kterou mi Áďa stále doporučuje. A a je to vlastně o tom, jak postavičky vyjdou z knihy, což mě by se hodně líbilo, takže možná proto si chci přečíst. A pak tady mají další knížky a vlastně od této spisovatelky jsem četla to Give Me The Sun od Jandy Nelsonové, ale toho jsem nečetla, protože to mi nějak nevšlo až tak moc zajímavé. A Zmizelé dívky, to jsem taky četla, Vanishing Girls od Lauren Oliverové, protože ta napsala jednu z mojich nejoblíbenějších knížek, která se jmenuje Chvíli před koncem a je to vlastně o holce, která prožívá pořád den jeden dokola a dokola. Takže to je fakt zajímavý. A pak je tady samozřejmě Divergence. Zde. A kdybychom se neviděli, to jsem taky četla. A ano, já youtuber. Jak jsem říkala, ta knížka je všude. Všude. Ale tak není se čemu divit. Všude. To se omlouvám, že vás otevuju, nebo já jsem Klára z Klářiny knihy a chtěla bych se vás jenom... Nebude vám vadit, kdybyste byli náhodou ve videu. Ne? Tak já bych se vás jenom chtěla zeptat, jestli máte rádi čtení? Máte rádi knihy? Určitě. Ne? Ale to by, měl by si začít. No? Ale tak chtěla jsem se vás jenom zeptat, jaký jsou vaše nejoblíbenější knížky? Jo, John Green, Papírová města. A jaký přesně? Hledání Aliašky, Papírová města. Tak to je super. A tvoje?
No, tak já mám ráda Dívku z pomeranče, ale teďka nevím, jak se jmenuje ten. Já to slyším poprvý. Já taky. O čem to je? Je to vlastně, že umřel tatínek George a on vlastně, ten tatínek mu nechal dopis a vlastně tam se odehrává, co mu ten táta chtěl říct jako do budoucnosti. Víš, tak to je zajímavý, tak to si najdu. A ještě, a tvoje, máš nějakou oblíbenou knížku, čteš? Tak jako já mám nejoblíbenější asi jako Harryho Pottera. Jo, no, tak samozřejmě, samozřejmě, to chápu. Jo. Kluťátka. Trojka. Já taky mám za Harryho Pottera. Jo? Jo, kolikátku? Já asi jednička, to je taková jako... Nikdo nemá rád čtyřku. A tvoje nejoblíbenější? No, asi taky Harry Potter, asi jednička. Jo, no, já už bych to měla napravit, já se musím přiznat, že já jsem Harryho Pottera ještě nečetla, takže, ale Johna Greena jsem četla, takže tím se to nakrouje, doufám. Tak jo, tak děkuju moc. Tak vám moc děkujeme. Když se koukněte na můj kanál Zvážený knihy, tam budete ve videu. Tak jo, ahojky. Takže mi milí čtenáři, to je asi všechno z tohoto youtuberingu. Doufám, že se vám video líbilo a že jste se viděli třeba v tom videu. Moc vám děkuju všem za to, že protože jsem byla taková ustrašená, ale Áďa mě do toho vždycky vlákala, abych se někoho zeptala, takže děkuju i Ádě, že to takhle za mě natáčela všechno. A děkuju všem právě, kteří se mi odpověděli na otázky a doufám, že se vám teda to video líbilo a uvidíme se zase příště. Mějte se.